Nazdar, pánové. Zdravím vás tady ve stylu, jo, po dlouhé době, protože na to nebyl čas a no prostě nebyl čas, takže to bylo taky špatný a potom někdy byly dny, kdy jsem fakt nic nechtěl dělat, takže asi tak, takže se za to omlouvám. Ale dneska jsme tu zase znovu a o čem se budeme bavit dneska, jo, jak jsem sliboval, je Break of Structure, takže si to jdeme vysvětlit, jo, jsem to mám to tady zase zrychle jenom malování. Tak, jo, break of structure. Ten vzniká buď v uptrendu nebo v downtrendu, jo. A jediný moment, kdy vlastně jako vzniká, tak je, když máte high nebo lowy nějaký, jo. Takže dáme si tady příklad, že máte uptrend, jo, jde to nahoru a tady vidíme higher high, higher low, higher high, higher low, jo. A takhle. To stejný downtrend, boom, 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 boom. Low low, lower high, lower low, lower high, lower low. A teď, co ten breakout structure znamená? Když máme nějaký určitý uptrend, jo, řekněme, že máme takhle ten se nahoru, takhle a takhle. Udělali jsme tady higher high a potom higher low a začal uptrend, jako do dalšího higher high. Tak tady ten high si vyznačíme, jo, v tom daném trendu a jo, tady dáme, to pokračuje. A když to šlo nad ten high a uzavřelo se to nad ním, jo, v tady tom bodě se to uzavřelo nad tím highem v uptrendu, tak je to break of structure, jo. To stejný, když máme downtrend, jo, máš takhle, hop, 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 hop. Máš tady ten lower low, ne, tady ten lower low, ten si vyznačíme a tady to stejný. Šlo to, udělal to lower high, boom, lower low, uzavřel se tady pod tím, break of structure, jo. To je vlastně potvrzení o tom, že pokračuje ten trend. Ve svíčkách to tady simulovat nebudu, protože to bylo složitý a dlouho, takže vám to rovnou ukážu tady hezky. Takže, aby jsme se to vysvětlili, tady si to můžeme hezky vyznačit. Tady ta area, dáme to třeba odsaď až pocať, jo, tady ta area mezi tím. A co se tady stalo? Byl downtrend, jo, jak můžeme vidět, op, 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 downtrend. No, přesně jak jsem vyznačoval. A tady v tomhle spotě vznikl největší low, jo, prostě nejnižší low, jo, lower low. A teď co se stalo tady? Udělal to tady lower high, protože to bylo už downtrendu, lower low, lower high, a potom šel downtrend dolů a uzavřel se pod tady tím lowem, tím pádem tady vznikl breakout structure a pokračovalo to směrem dolů, jo? Opa, jednoduchý, just like that. Teď si to najdeme na uptrend. Jo, tady je. Hele, tady to je hezký. Tady. Začneme zase odsaď až pocať cca. Co se tady stalo? Vznikl uptrend, jo, hop, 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 jo, prostě tady uptrend vznikl. A co se tady stalo? Udělal to tady higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, jo. A teď, co se tady stalo? Boom, higher high, vyznačíme si ho, protože to je uptrend, jo, tak si vyznačíme tady ten higher high. A co se stalo tady? Uptrend, šel nad ten higher high, jo, uzavřel se, pokračování směrem nahoru. A break of structure zase znovu prostě, jo, easy. Jo, to stejný můžeme říct si o tady tom high, jo, tady vidíš taky. Boom, higher high, uzavřel se to nad ním, pokračování směrem nahoru, to stejný na tady tím. Takže když se tak vezmeš, tak to funguje takhle s liquidity sweepem, jo, je to buď break of structure nebo liquidity sweep. Liquidity sweep, tak ten by byl tak, že půjde nahoru, vezme ten high směr dolů. A nebo to absolutně nebude respektovat a bude break of structure, jenom se to uzavře nad tím highem a pokračuje směrem nahoru. Jo, takže easy. Takže tohle je break of structure, úplně za mě easy, jo. Ukážeme si to ještě tak na dvou trendech, máme lepší přehled. Tak.
Ale tady si to můžeme značit. Pane. Začneme odsaď, pocať. Tady máme downtrend, boom, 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 boom. Jo, prostě tady scuffed lower high, ale je to tak, jo. Ale když tady vezmeš tady nejspíš, když jsem to, jo, tak tady byly zprávy, tak to se nedivím. Ale stejně, jo, tady byl tady ten lower high a byl to high, na kterým se uzavřel potom. Jo, uzavřel se to nad ním, směr nahoru to pokračovalo, jak vidíme. A potom, tak z tady té areje to reagovalo směrem dolů. Boom. Tak. Ale to mě momentálně, pardon, to mě nezajímá momentálně. Zajímá mě tady ten low, tady ten low, co se udělal. Všechny tady ty lowy a tady ten, to mě zajímá. A co se stalo? Šlo to dolů tady, bum bum bum, bum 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 bum. A co se tady stalo? Tady pod téma low pay, pod téma uzavřel se to, jo, jasný break of structure, je pokračoval směrem dolů. Jednoduchý, just like that. No, za mě úplně jako, je to easy, jo, je to těžký na pochopení většího času, ale je to strašně easy. No, to je hlavně o praxi, takže čím větší praxe a tak tím líp. Ale tady je to stejný, jo. Máme tady mezi tímhle, jo. Máme tady tenhle high, jo, máme tady, jo. Tady potom se udělá menší, jo. Tam bych si myslel, že to není break of structure, jo, to ani nemá jakou reakci, ale potom tady ten směr nahoru to už dragoval. Jo, co se tady stalo? No, když jsme kouknu ještě tady vlastně, jo, tady je tenhle low, šlo to dolů, pod tím lowem se to uzavřelo, pokračovalo to ještě 50 pointů dolů, takže za mě tady by krásně ještě to pokračovalo dlouho. Máme tady potom tyhle háje, šlo to nahoru, tady v tom momentě se to uzavřelo na tady tím, takže po potvrzení, že to půjde aspoň k tomuhle háje, protože se to uzavřelo na tady tím a není tam nic moc podle čeho bychom to učili. Jo, pokračují nahoru, uzavřel se na tady těma hájem a tady ta svíčka pokračování nahoru, jako pokračovalo to ještě tady odsaď, no 100 pointů, jak nic prostě, takže dělo. Takže tak. Takže tohle je break of structure, nic složitýho na tom není, je to prostě jenom blbina, kterou se je důležitý naučit, abyste rozeznávali to, jestli je třeba určitý low nebo high, liquidity sweep, anebo break of structure. K liquidity sweepu se dostanu hned v dalším videu, takže tak. Takže se vidíme v dalším videu a mějte se. Čus!